New album coming soon. Sorry for party rocking. Yeah, bitch. Another Butter bootleg on PJButter.com. Dámy a pánové, menší informační video ohledně Call of Duty Mobile. Já vám teďka ukážu, jak se dělá omáčka z citrónu. Kdybyste neměli citrón, tak tam dejte limetu. Kdybyste neměli ani limetu, tak tam nedávejte nic. Dáte si tam trošku cibule. Pro ty, co nevědí, jak vypadá cibule, tak můžou použít sojovou omáčku. Už jste zaznamenali, že jsou už dvě série Call of Duty Mobile u mě na kanále. Jedna je Call of Duty Mobile a druhá je Call of Duty Mobile Online Discord 2v2. Ohledně toho, jestli si říkáte, co se tam děje, co se vůbec děje ohledně Call of Duty Mobile. Call of Duty Mobile bude série, která se bude jmenovat normálně Call of Duty Mobile, od jedničky do 180 a tam se bude jednat o všechny ty mody a takový bla, to všichni známe. A Call of Duty Mobile 2v2 online Discord bude, prosím vás, to, že tam blbý traktory, to, že tam budu hrát s někým z vás. Klidně mi napište do komentářů, chci hrát. A jinak vyšel season 8, takže těšte se. Dámy a pánové, vítejte u hry, která se jmenuje Call of Duty Mobile a vítám vás u další epizody ze hry Call of Duty Mobile, a teď jsem to řekl asi tisíckrát za sebou. Maximum 4 charaktery. Popar 44. Blum. Ha, mám nový perk. Ha! Tak jo. Já se chci přejmenovat. Jak to mám udělat? A kde se mám přejmenovat? To asi nejde, že jo? Jo, to asi nejde. Jo. Čekajte. MISTRPOPR 44. MISTRPOPR 44. MISTRPOPR
1, 4, 4. To je... Jo, aha, je... No nic no. To je nic no. Každopádně. Máme tu season 8. To znamená to, že je tu přidaná nová mapa, kterou vy asi chcete vidět, jo. Každopádně je tu přidaný Juggernaut, Nighthaw a to je vše. Juggernaut to vám neukážu, protože je to blbost. Takže Hig Race vám též neukážu, protože to nemá cenu ukazovat nic z toho. Takže se hned vrhneme s mojí kočičkou na nový battle. Když tak vám řeknu, co mám nový charakter, jo. Počkej, kámo. Mám tu tuhletu ko... Ale do pr... Mám tu tuhletu. Potom tu mám tuhletu, kterou jsem si koupil a nevím k čemu, protože ji stejně nepotřebuji. Každopádně jsem si ji vzal tutu, protože mi hezky ladí k nožíku. Hezky mi ladí k tutomu. A hezky mi ladí k padáku. Takže je to takovej... červený arzenál. Každopádně toto video bude trvat pouze s Battle Royalem, protože pro vás mám na příští 15. epizodu něco připraveno. Když tak, někde se říkalo, protože už mám 15 odběratelů, to už je pro mě docela hodně, tak si říkáte, kdy bude to speciální video. Ano, speciální video bude. A začíná to na F. Na F. A těšte se nebo ne, bude to docela vtipný, protože hororovky a moc jako... No, jak to říct, tak mě nemám rád. A já si jdu připravit asi, jo, počkejte tady. Je hubenej, oba dva jsou silný, já jsem slabý. Takže každopádně, dámy a pánové, omlouvám se za ten výpadek Wi-Fi, protože teď budu připojovat Bluetooth reprák, protože to je jako můj mikrofon, taktně, jako můj mikrofon, retry, a tady to, tak. Time for the mission. Get ready. Jestli mě slyšíte dobře? Možná mě budete slyšet dobře, já to trochu stlumím. Když tak, jestli se ptáte, proč používám ten reprák, tak je to jako menší mikrofon, víte? Abych tu hru mohl ovládat nějak tak jakoby dobře. A jako ta hra teďko už nemá vůbec žádný problémy se mnou. Což v minulých videích měla docela, tak to byl season, kolikátka, osmička, ne? Chce letět. Jo, přesně tam, kam nechce letět polovina lidí a stejně my tam musíme letět, protože tady je někdo prostě retard. A on má prostě jarní skřítky v paleci, nebo já nevím, ale pěkně to ledí, ne, dámy a pánové? Lepky na tom, jo, ladí to dobře, mám červený nožík. Červený rukavice, já jsem prostě celý červený. Tuto není urážka, jako to není rasistický, jo, když řeknete, že jste celý červený. To není když tak rasistická urážka, že jste červený. Rasistická urážka by byla, kdybyste řekli, hele, to je skurvený černoch. Tak to by byla rasistická urážka. Někdo jste mi to psal, že jsem prej kripl a neumím rozeznat rasistickou urážku od rasistů. Takže když tak vám to teďko říkám, že rasista nejsem a že to se tak říká. Kdybych byl rasista, tak byste už viděli, co bych vám říkal. A tamhle hoch. Mám jednoho. Jo,
Díky. Docela jsem se už učil, kotko, jo, dámy a pánové. Docela už jsem se jako trochu učil. A jako mám standoff a jako význatky kotko plus standoff. No, tam jsou dost silný chvilky teda u toho. Každopádně, já se budu chtít závěrečně dostat někam do zóny. A zároveň se dostanu asi k dvojce, protože tohleto už vychází o několik, asi o tři kilometry výš než normálně. Takže tím pádem, pokud dobře to vypočítám, doletíme k dvojce. A špatně jsem to vypočítal, nedoletíme tam vůbec. Já nedo... No tak to... Ne! Já tady teďko chcípnu na to, že mi tady cápek dá do zadne. Tak to ani náhodou. Chcípnu jako muž. A nebo taky ne, protože muži umírají tak nížký, tak nížký smrti než ženský. Potvrdilo. A, capek. Ty vyžírko, hajzle. Ten byl můj, já jsem ti ho načnul, ty jsi mi ho jenom vyžral. No nic no, to se tady stává každý den. Tak. Chtěl by to lepší scope. To je první věc, kterou chci. Každopádně moje nový studio umí babičky. Je dost nádherné. A to myslím jenom v té taknější věci. Takže jo. A zároveň bych vám chtěl jednu věc říct. Tahle ta hra dostala trochu menší update. Tak co, jak u... Cože, počkej, já jsem to nepřečet, kámo. Čekejte, dáme, pane. Tak co, jak užíváš prázdniny? Jde to. Jedeš do Uborska. Hotovo. No, počkejte. Já jsem tady trochu udělal menší problém. Mě tady totiž vypadává často vyfínka, víte, u přátel. Čekajte, já se potřebuji, ale do... No tak to je blbej vtip, tohle to ze mě snad. To ne. Připojit. Tohle to je problém Wi-Fi-ny. Můj problém ne. Čekajte, ale co? To ne. Pošlat. Ale... Pošli to! Tak. Každopádně, tohle to si dám sem, protože tady to nepotřebuji vědět. Šup. A zase jako pěkný kamarádi mě tady nechají. No tak, ty vaj. To, chápete tohle to normálně? Omlouvám se za ten výpadek Wi-Fi, ne? Jo, když tak... Pojď. Takhle se vydělávají killy. Já tady umřu! Oh! Kámo! To bylo faus. Kámo, ten na mě jenom čuměl a nevěděl, co říct normálně. O, mě ruplo u srdce normálně. Já už jsem si myslel, je po mně. To video skončí teda rychle. Můj skřítek na nebesí mě pomohl. Normálně mi regulárně hefnu. Jdeme za trojkou. Jo, proč?
Čekejte jenom, já mu odepíšu. Jo, proč? Jen se ptám, já také. Hotovo. Plum, plum. To je, já normálně stíhám dělat 3 věci najednou, dámy a pánové. Já stíhám natáčet, tak to jo. Já stíhám natáčet. Přitom tu ještě stíhám psát. A ještě tady přitom dokážu hrát Call of Duty, tu nejrychlejší a nejintenzivnější hru, co mohlo někdy nějaká společnost dát na mobil, jo. Teď si vemte, že ještě kdybych hrál jinou hru místo kotka, jo. To už by nešlo, jo. To už... Co napsal? Tak to jo. Šup. Tak, já si... A tady byl cápek, ale kde je? Tak to by mě zajímalo. Ale... Nekecat a lítat. Když tak přidali jsem jako dost nových zbraní. Od 9, já už nevím, jak se jmenou. Ale tady jsou tady asi 3 nebo 4 nové zbraně. Bacha, jde ti dozad! Máš štěstí. Hoši, 5 kilů. Víte, co to znamená? Že když dám ještě 5 kilů, tak bych měl mít 1000 bodů na Battle Royale a to je v Season 8 dost zácné. Do hejzlu, tam je cápek další. Já jsem killer. Já jsem novej Jason. Regleně Jason, kotko. Tak já se sem hodím ten. Dělej. Tak vylítněme na věž. Tak proslídneme se, jestli tu nikdo není. Je vidět, že tu nikdo není, takže můžeme jít dále. Když tak rada do kotka, jo. První rada je, hlídejte si záda. Nikdo. Druhá rada je, buďte schovaný v úkrytech. Nic. A třetí, najděte si auto a jeďte do zóny. To je ta nejdůležitější rada, ty vole. Jo, a mám i červený auto. Když tak, hned to říkám. Proč si říkáte, proč mám všechno červený, tak bude vycházet nový merch na moje narozeniny. A ten merch bude L-ko, černý anebo zelený. A trička budou v červené barvě. Takže... Jak to říct? No, prostě... Červený merch, nějak tak. A... Jo. A... Pod tím merchem bude napsáno COD mobile. Takže tričko červený, L-ko a kod mobile. Ve škole si z toho budou dělat prdel, protože si budou... Tak teďko nad nás by měl spadnout ten tank. Takže ještě chvilku. Počkej, aby mě ještě nezabil s tím, že jak bude padat. Tak... Hoši, víte, co máme? My máme
tank. Ten, kdo má tank, je bůh. Máš problém? Jo, asi jo. Chceš pomoct? Ale nikoho nevidím. Střílím jednu. Nic. Jo? Počkej, ty mi pak tank vezmeš, jo? Tak to si nenechám líbit. Jedem. Haleo, takže budeme to brát, jako kdyby jsme jeli na velkou, hodně velkou výšku někam do prostřed tady té zóny. Takže počkej, za námi je dvojka a jednička. Hej, dámy a pánové, pamatujete si ještě Call of Duty Modern Warfare 2? Tam byly tanky totiž. Já si to totiž ještě pamatuju a to jsem ještě tehdy nebyl na světě, ale prostě vím, že jste tam jeli s tankem. A ty vole. To byl zážitek. Aha. Tak jo. Jedeme do zóny. Mimo zónu je nuda. Tak jo, haló, tady máme město, jo, takže by byl dobrý nápad, kdybychom, ano, jeli kousek k tomu městu. Protože známe všechny hráče kotka, jo. Oni se totiž rádi schovávají ve městech. Tím pádem to vezmeme hezky tady po cestě. No doprčit, já taky neumím řídit. Tak, jedem. Ale doprč! Proč ten tank nemůže normálně zničit to auto? Proč? Každý ví, že tank prostě přejede to auto. Ale ne! Tady prostě ne, tady... Tady si to můžeš vyloutit, jestli chceš. Já z toho blbýho tanku ne... Hej, ale dost. Ale dost. Před námi je tank. Já tam jedu. A zničím ho. Má to cenu ho ničit? Asi ne, že jo. Takže jedeme zpátky. Aur, tak, ještě. Ještě, otočka. Jedem. Tak jeď. Kraksno. Tak. Huj. Bacha, cápek. Dostal jednu. A dostal druhou, mám 8 kilů, hoši. Snažte se. A mám ještě tank. Tak jo, kam pojedem? Já bych jel právě někam sem do prostřed té mapy. Protože každý normální hráč Battle Royale ví, že když je prostředek mapy, tak tam... Že tady někdo bude. Že tady někdo bude. Tady je to dobrý na schové. A? Je tam? Proč střílíš? Hej, ty nejseš civilizovaně normální člověk, normálně. Já se zkusím prostřídnout. Nic nevidím, to je špatný. Můžeme jet. Pojedeme hezky tady za jedničkou. Ten má dobrý den, ne? Fuj, ale ten tank má pěkný záseky docela. Tak jo, dobrý den. Děje se tady něco? Asi ne, že jo? Tak tam někdo může být. Ale ono se to asi bude blbě střílet, když to bude asi na šikmo. Je, promiň. Promiň, ale ono to spadlo, víš? Ten tank, on spadl. To mi neříkej, že to... To si děláš. Hej! Hahahaha!
No, tak to je ještě skvělý. Kolik je vůbec? 9. 1, 2, 3, 4. Jo, takže jsou tady ještě 2 týmy. Spíš 2 týmy a půl. Jasný už, tady se kilí. Já jsem to věděl, že budou někde tady v tom městě. Tak jo. Chcípni ty buzerant. Počkejte. Já ho chci zničit. Počkejte. Ještě nic neříká. Hej, nepomáhejte mu. Nepomáhej mu. Sakra, proč ho zabil? Proč jsem lez vůbec? Měl umřít. Hoši, vy jste strašný. Vy jste strašný s tím a s ním. Já jsem chtěl, aby ta dvojka umřela. Já jsem mu nechtěl pomáhat. Já jsem chtěl slyšet, co bude říkat. A jestli bude nadávat na moji maminu nebo na moji barvu pletě. Na nic no. Já bych mu stejně nemohl povědět, takže tak jako tak. Každopádně, dámy a pánové, jsme u konce, protože já teďko pro vás jdu připravovat speciální video ze hry, kterou ještě nikdo nevíte. Takže každopádně, dámy a pánové, uvidíme se u příštího dílu a pro začátek... Something.